Od pátku 21. do soboty 22. září probíhaly oslavy 60 let od zprovoznění základní školy v Bučovicích na Školní ulici 711. Návštěvníci školy byli vítáni výzdobou korespondující významné výročí. Ve vstupních prostorách školy si mohli prohlédnout panely s fotografiemi ze života školy. Slavnostní shromáždění k výročí se uskutečnilo v tělocvičně. Zde přítomné přivítala ředitelka školy Miroslava Hanáková. Ta vzpomenula na bývalé i přítomné pedagogy a na desetileté období od poslední 50leté oslavy. Kdybychom se bývalou žádní této školy, ve vaší teda poznávám některé své bývalé učitelé. Děti zde například moje třídní učitelka v 5. třídě, nebo mě třídní učitel na 2. stupni, který v 70. letech začínal, co by mladý pan učitel, svoji pedagogickou kariéru. Dále je pro mě důležité to, že jsem minulé školní roce stavila ve vedení školy a můžu svými zkušenostmi a schopnostmi ovlivňovat další rozvoj této školy. Když jsem přemýšlela, o čem bych dnešní slavnostní den měla hovořit, rozhodla jsem se, že budu vylácovat uplynulých 10 let od posledního výročí. Podle vedení magistry Evy Sedláčkové a následně magistra Přemysla Kašpara byla zahájena rozsáhlá rekonstrukce. Budova byla kompletně zateplena a původní okna vyměněna za nová. Byla vybudována nová kotelna, nová kanalizace a odborná učebna fyziky a chemie. V následném projevu starosta města Jiří Horák připomněl historii vzniku výstavby základní školy. Já jsem dneska našel chvilku, abych se trošku začetl od té historie školy a byla to nesmírně zajímavá historie. O nutnosti vybudovat základní školy se totiž začalo hovořit už na začátku 30. let. Tehdejší škola Měšťanka byla ve velmi špatném stavu a opravdu byla velká nutnost vybudovat nové školy. Ovšem 10 let se naši předkové dohadovali, kde školu vybudovat, hádali se o pozemky, hádali se o cenu za pozemky, takže ta historie někdy nebyla taky tak idealistická. Potom přišla válka a až v roce 1947, tedy dva roky po válce, se podařilo najít toto kouzelné místo na Kalvárii, kde se nakonec všichni zhodli, že to ideální místo pro školu a položili se 5. a 6. července roku 1947. 7 základní kameny, 710 a 711. S tím, že ta 711 byla tedy konečně postavena až v roce 1958. Po uvítacích projevech proběhlo kulturní pásmo v podání žáků školy. Tím prováděli Zdeněk Rotrekl a Eliška Munduchová. Písnička o usmívání, ať se světem nese, kdo se vždycky hned porá. Kulturní program skončil a hosté si tak mohli prohlédnout výstavu, připravenou v prvním patře školy a popovídat si za tónu hudební produkce.